Pokud potřebujete rychlý flash disk, pak byste měli vyzkoušet Data Traveler HyperX od společnosti Kingston. Flash disk je k dispozici v kapacitách 2, 4 a 8 GB a podle našich testů je opravdu rychlý. Zajímavé je řešení krytí konektoru. Nepřekrývá jej obyčejná krytka, ale je ukryt uvnitř těla disku. Konektor pak můžete vysunout prostřednictvím posuvníku na jeho boku. Kingston Data Traveler HyperX můžete v testované 2 GB verzi pořídit za necelých 900 korun.